Nu mă petrec am în acolo. Bă, și zi. Nu e de nașă. Ai de să te utrne ca jo hi like okay e te rica ni pe ce ai jos la stare e divaste da e curva deci bimlete i voie. A ne, uražený, že mu uplavila lodička. A jestli se tak vykoupal? Ne, ale nechci lodit. Až se prostě lodit, tak to. Tak se bude vykoupat. Tak mi Bude velký video. No a žere to, kde to děle? Co tam dělají za náma? Ona to děle. Takže fotbalu. Tak to já si taky brzo. Takže fotbalu, jo? Ještě Kamil. No, tak to teda moc lekci nedal. No, už je lepší. A jak, kdo s tou bude pít? Ty. Tak jo. No. Zastranej, ale to nevadí. Tak asi taky valím.